Dobrý den, já jsem tady zpátky s výkladem karet a zase tady tenhle výklad, jako už to teď v poslední době bývá pravidlem, se inspiroval dotazem, který jsem dostala do e-mailu a tento dotaz jsem teda dostala od ženy a z 99,9% mi teda píšete, píšou ženy a většinou jsou to dotazy na vztahy. A i tady tenhle teda nebude výjimkou, taky se bude jednat o dotaz na vztahy. Já ještě než se do toho pustím, tak já tady mám před sebou karty, dvě karty, které teda mají v sobě nějaké světlo, nějakou záři. A Dejme tu nějakou naději a víru. Mám tady před sebou královnu světla a mám tady před sebou hvězdu. A tak mě tak napadlo, že ještě než se pustím do toho výkladu, tak já vám moc všem popřeju, abyste v sobě našli to světlo, aby vám to světlo přišlo do toho vašeho života. A teď a zejména v téhle době, která není úplně jednoduchá pro žádného z nás, tak mi to světlo potřebujeme. Popřeju vám krásný den, popřeju vám hodně štěstí, hodně lásky a zejména hodně zdraví. Tak a ještě teda, když už jsem, když už jsem u těch přání, tak já bych ještě chtěla poděkovat. Chci vám poděkovat za všechny lajky, které dáváte mým videím. Chtěla bych vám poděkovat za nádherné komentáře i za ty e-maily. Znovu připomenu, že jestli mě budete chtít kontaktovat do mailu, já už nedávám svůj e-mail pod videa. Já to nestíhám vkládat tam ty popisky, ale když mě budete chtít kontaktovat do e-mailu, samozřejmě je tady ta možnost. A jestli se budete chtít karet zeptat na něco, co nebudete chtít psát do komentáře, protože to pro vás třeba bude příliš delikátní otázka a příliš citlivá, nebudete chtít, aby si ji přečetl teda každý takhle veřejně, a tak napište mi na e-mail, který najdete na mém kanálu ve složce informace. A omluvím se, já si neodpovím hned. A rovnou se omluvím na to, že zase teď teda nestíhám odpovídat ani na vaše komentáře, ale samozřejmě to neznamená, že bych si jich přestala vážit. A to vůbec ne, právě naopak. Vážím si toho moc, jenom opravdu teď nestíhám odpovídat, a, ale všechno čtu a jsem opravdu moc vděčná za to, že mi dáváte takhle nádhernou zpětnou vazbu. Takže děkuji moc. A teď už teda půjdeme na ten výklad. Hmm. Ptala se mě žena. <kly> Ona mi popsala svůj zajímavý životní příběh. Já bych chtěla jenom říct, že já, toto je prostě úžasná žena, nádherná žena, žena, která na sobě pracuje, žena, žena která je, je prostě úžasnou bytostí a já bych moc ráda tady v tomhle výkladu a jí řekla něco pozitivního, já bych moc ráda na ten její dotaz jí dala nějakou hodně pozitivní odpověď. Já vím, že jsme teď měli tady v minulosti nějaký sled výkladů, které nebyly zrovna moc pozitivní, ale jestli jsem si někdy myslela, když jsem teda tady zveřejnila nějaký výklad, o kterém jsem říkala, že nevím, jestli, ho teda, jestli tou tazatelkou tím výkladem potěším. A jestli jsem se teda někdy zdráhala, nějaký ten výklad tady uveřejnit, protože jsem tak nějak intuitivně tušila, že ta tazatelka to neunese, tak já si myslím, že tahle žena. Že nemusí mít strach, že tahle žena, tahle žena to prostě vezme tak, jak to je. Já ty karty, co tady vidím před sebou, tak oni, um, oni nám nedávají nějakou úplně pozitivní odpověď, ale já se k tomu dostanu za chviličku, samozřejmě. A já jsem vám ještě nepřečetla ten dotaz, zase jsem se tady zaml zakecala a nevíte, teda, na co si ptáme. Tak pojďme na to a už půjdeme i na ten výklad. A tato žena se mě ptala nebo sformulovala si tu svou otázku takhle. A stále odchází a stále se vrací. Zůstane se mnou, vezmeme se někdy nebo definitivně odejde. Já když jsem ještě teda u té formulace té otázky, tak se ještě trošičku zapovídám a potom už opravdu půjdu na ten výklad. A vy se mě tady ptáte, buď v e-mailech, anebo ve svých komentářích, jestli dělám osobní výklady. A já ty osobní výklady v tom klasickém slova smyslu už nedělám, já na to už opravdu nemám čas, já jsem ráda, že stíhám tady tu péči o ten kanál a tak nějak jako mě to vede tady tímhle směrem, takže já už osobní výklady nedělám vůbec. Chtěla bych se věnovat tady tomu kanálu, chtěla bych se věnovat odpovědím na vaše otázky. Takže jestli někdo máte nějaký dotaz, u kterého byste tady chtěli, abych se zeptala karet napište mi ho do e-mailu, zkuste si ho tak nějak sformulovat. Třeba si vezměte inspiraci z těch dotazů, které už tady byly, tak nějak jako sformulujte si ten svůj dotaz, který bych měla dát těm kartám. A já tady odpověď na ten váš dotaz teda zveřejním ve formě toho, dejme tomu téměř Všeobecného výkladu, a protože jsem přesvědčená, že jak se nám ty a, různé situace v životech jako opakují, v životech více z nás, a, tak je možné, že v tom výkladu, který se bude teda týkat té vaší konkrétní otázky, na tu vaši konkrétní situaci, že se může najít někdo a, i jiný, že může a třeba jenom jedna větička z toho výkladu s ním zarezonovat, a, takže tím můžeme třeba pomoct i více a, dalším lidem. Tak to je další věc. A ještě se teda, když už jsem tady u těch e-mailů a u těch, u těch vašich námětů na výklady, tak se omluvím uh, i protože těch, těch vašich podnětů mě do toho mailu a nebo v těch komentářích, komentářích chodí tolik, že je možné, že k tomu vašemu dotazu se dostanu třeba s několika týdenním spožděním. Takže mějte trochu trpělivosti. Já se, já se k vám jako dostanu určitě, ale ty dotazy, které zpracováváme teď, tak ty jsou všechny třeba ještě z února. Jo? Tak jenom, abyste si dokázali udělat obrázek o tom, za jak dlouho se třeba můžu dostat k vám, když mi dnes napíšete. A to už je teda opravdu všechno. A teď se pojďme podívat na ten výklad. A pojďme se podívat na toho muže, který teda stále odchází a stále se vrací. A na to, jestli teda zůstane s tou tazatelkou a jestli, jestli tady je nějaká šance, že by se mohli někdy vzít, anebo jestli teda definitivně to skončí všechno. A když se jenom tak s běžným okem podívám na ty karty, tak já už se opravdu nedivím, že ta tazatelka, ta žena, která mi psala ten e-mail, a že ten svůj vztah popisovala jako osudový. Já teda z těch osmi karet z Mucha Tarotu, které jsem si vytáhla, a taky si počítám dobře, tak šest z nich patří do karet Velkých Arkán, takže už to, už to mluví o tom, že tady tenhle vztah skutečně. Pro oba dva je osudový. A teď ještě máme tady to kolo osudu. Já to vždycky ale říkám, že někdo, někdo mu říká kolo štěstí nebo kolo štěstěny. Já se raději přidržuju teda toho názvu kolo osudu, protože ono lezdy nemluví jenom o štěstí. Ale já si k téhle kartě dostanu za chviličku ještě během toho výkladu. Takže nedivím se, nedívím se, že jste tady tenhle vztah nazvala osudovým. On určitě osudovým je. A mezi vámi tam jako je nějaké, určitě, bez, bez zesporu je mezi vámi nějaké karmické pouto, bez zesporu mezi vámi je prostě něco, a nějaký, nějaká ta vazba, která teda je a, pouhým okem nepostřehnutelná a rozumem neuchopitelná. A to určitě, to, to tady prostě vidím, to tady naznačuje hned několik z těch karet, které tu před sebou mám. A... Já si myslím, mě tady tak nějak vychází v těch kartách, že je toho vašeho partnera, že symbolizuje rytíř mečů. On to určitě bude dospělý člověk, jako dospělý muž, věkem rozhodně, ale emocionálně, oni ti rytíři, oni jsou tak jako na prahu dospělosti, jo? a nemusí to znamenat tím věkem, právě emocionálně, oni bývají na prahu té dospělosti, ale ta jejich jako emocionální nebo duševní, duchovní dospělost, ona ještě není úplně dokončená, ještě to není úplně u konce. Oni ještě potřebují získat nějaké ty ostruhy k tomu, aby se teda z těch rytířů staly králové. A to se tady u tohohle muže ještě nestalo. A on ten rytíř mečů, to je taková tak trošku jako mm, ošidná osůbka. On je teda bojovník za ideály takový ten fakt jako idealista, jo? někdo, kdo nechává tu svoji mysl vzlétnout. Oni meče jsou o komunikaci, meče jsou o myšlení, takže tady tohle určitě bude inteligentní člověk, který teda vládne jazykem, který se umí vyjadřovat. a Je to možná takový mistr logiky, ale on někdy mnohem... On někdy prostě dřív mluví, než přemýšlí. A ty jeho, to jeho jednání, ty jeho činy jsou někdy takové jako hodně překotné, jo? a že si ani třeba ne, v té chvíli, kdy to dělá, tak si neuvědomuje, že tím může spoustě lidí ublížit tím, co udělá. A on je tak trošku, já nechci říct, že je sobec, ale on opravdu sám sebe staví na, na, na první místo jo? v té hierarchii, v tom svém žebříčku hodnot, je na prvním místě pro něj on sám. Ono to někdy není na škodu. Mít rád sám sebe, vážit si sám sebe, uh, myslet zejména sám na sebe. Ona někdy ta zdravá sebe důvěra uh, a to zdravé sebevědomí a ta zdravá sebeláska, ona je samozřejmě žádoucí, jo? ale tady, ta, tady u toho rytíře on, on, všechno žene do extrému a i tady tahle sebeláska už je fakt jako vyhnaná do extrému. On a někdy opravdu nepřemýšlí nad tím, jak to jeho jednání ovlivní ty osoby kolem něj. A on umí být někdy pěkně hádavý. Jak jsem říkala, že idealista teda bojuje za ty svoje ideály, tak on, on opravdu někdy umí být dost hádavý a někdy je schopný hádat si s vámi i kvůli úplné, úplné hlouposti kvůli úplné kravině. A když se tady tenhle člověk pro něco rozhodne a pro ten nějaký směr, tak jeho už jako nic nezvyklá. Prostě to udělá a neohlíží se, neohlíží se napravo ani nalevo, i kdyby prostě kolem něj bylo spáleniště, byla spálená zem, tak on prostě, když se jednou rozhodl, že to udělá, tak to prostě je takhle správně a tak to udělá a hotovo. A nic s ním nikdo neudělá, nikdo ho prostě nepřemluví k tomu, aby, aby si to rozmyslel. Ona tady s tímhle rytířem a mečů, život s ním, a někdy člověku může připadat jako jízda v protisměru. Oni fakt jako mají takový sklon k porušování pravidel. A tak trošku jako, jak jsou ti idealisti, tak oni jsou i tak jako hodně svobodomyslní. A takže oni i v tom vztahu mají takovou tu obrovskou touhu jako po svobodě. A tím, jak jsou takový jako horkokrevní, oni, oni mají v sobě spoustu těch loveckých i pudů, jo? prostě tohle je muž lovec, a který ale taky, pokud jde o ty vztahy, tak jede na ty zářezy na pažbě, a takže tam někdy může docházet k takovému tomu bezlavému vrhání se do vztahu, které ale nemusí mít jako dlouhodobé trvání. A on může tady tyhle vztahy prát fakt jako jenom jako zářez na pažbě, jako něco, co teda zase polech, polechtá to jeho ego, čím si dokáže, že on je fakt jako borec, že on je fakt jako chlap a zase odjede prostě někam dál. On je, pořád, něk, on je pořád v pohybu, tady tenhle člověk. A jeho partnerka a může mít někdy pocit, že za ním vlaje. Jo, že, že prostě vlaje za, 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 tím koněm jeho a že mu prostě nestačí. Protože on je fakt hodně rychlý. Tohle je člověk, který pro mě teda symbolizuje fakt rychlost. A tady třeba v tom muchatarotu to není tak vidět. Tady ten člověk, když teda ten rytíř, co sedí na tom koni, On není v tom trysku, jako třeba na, na klasickém Riderway Tarotu, tam je to prostě uh, rytíř, který teda zvedá ten svůj meč a fakt jak kdyby vyrážel někde do boje, jo, urá. <sík> on někdy tím, jak je, uh, jak jako si spolehá na ten svůj intelekt a na ten svůj rozum, uh, tak někdy dokáže být tak trošku, může se nám zdát, že je tak trošku nemilostrdný. protože on, jako v něm, moc té empatie nehledejte. Uh. On má on tím, jak je, tím, jak je ten rytíř, jak jsem říkala, že pro mě to ještě není emocionálně úplně dospělý člověk a to může být teda pro nás ženy takové lákavé a může to pro nás mít určité kouzlo. On i ve vysokém věku v sobě pořád má tu mladickost, jo? pořád toho mladického ducha a nebojí se nějakých novinek. Jo? On, on, je prostě novátor, tady tohle je idealista a novátor. Takže on, i když by byl třeba už jako starší, i když by, i když by fakt už mu bylo hodně třeba let, tak on je schopný s těma mladýma lidma držet krok, pokud jde o užívání jako techniky a tak, a takže tak jak někdy máme pocit, že naši rodiče a, tak trošku tápou. Pokud jde o používání třeba chytrých telefonů a, a tabletů a tak dále. A, tak tady tenhle úplně bravurně, to zvládá všechno a stačil prostě do kapsy nějakého 18-letého kluka, úplně v klídečku. jo, Takže a to taky může být trošku lákavé, to může být něco, co na něm jako můžeme my ženy obdivovat na tady tomhle chlapovi. A teďka já, jak jsem ho tady popsala, tak já neříkám samozřejmě, že to je. Že to je špatný člověk není. Když ale nepočítáme s nějakou empatí, když teda počítáme s tím, že spíš tady tohle bude hodně rychle a že si budeme rozhodovat rozumem, když jsme s tím smíření, tak jako můžeme vedle něj docela, docela, dobři, docela dobře žít, ale je potřeba teda taky mu někdy ukázat, kde jsou naše hranice. A podle mě možná proto jste potkala tady toho člověka, možná proto vám prostě přišel tenhle člověk do života, protože vás to mělo jako něco naučit. A vy už to intuitivně víte určitě. Vy už tady tohle všechno intuitivně víte, protože vy i z toho mailu, co jste, nebo z těch mailů, co jste mi psala, tak vy jste fakt jako vědomá žena, probuzená žena, silná žena. A takže tady tohle všechno, pravděpodobně, co jsem vám říkala, tak to pro vás není žádná novinka. A pro mě vy tady v tomhle výkladu jste symbolizovaná kartou Velekněžka. A Velekněžka to je, to je, pro mě takový symbol toho, to, té, té, mystiky, takového toho jako mystického ženství. Jo. A možná symbol někoho, kdo se tak trošku drží v ústraní. A někoho, kdo je hodně duchovně založený, ženy, která, která je prostě taková jemná, jemná a oduševnělá. A může, může, být můzou pro ostatní a může být můzou pro muže. A možná tady tohle na vás toho muže lákalo. Jeho možná prostě tady tohle, co z vás vyzařuje, tady tahle oduševnělost, to se mu na vás líbí. Protože pro něj prostě on, jako pro něj ty myšlenky a ten intelekt je hodně důležitý. A vy ho máte. Vy v sobě máte trochu jinou energii než on samozřejmě, ale ta oduševnělost, ta inteligence, ten intelekt tam je taky. A to je to, co se mu na vás líbí. A jenom a vy vy možná nejste tak, jako, tak temperamentní a nejste tak rychlá jako on. A tohle je spíš pro mě jako pomalejší karta. Někdo, kdo je schopný tam jako sedět na tom svém, dejme tomu, trůnu, jako ta, jako ta žena, jako ta velekněžka třeba na té kartě a meditovat. Pohroužit se prostě do, ty, do té meditace a, a ne, nemáte, nemáte potřebu nějak, jako nějakých rychlých úprků nebo nějakého rychlého tady tohle uráho nebo rychle do boje. A vy spíš věci řešíte na té jako duchovní úrovni. Ale potom, tím, jak jste třeba většinu toho času, tak jako pohroužená do té meditace, pohroužená sama do sebe, a tak pro něj můžete být jako špatně čitelná. A může tam prostě v tom v té vaší komunikaci a v tom vašem vztahu docházet k nějakému k misunderstandings, jako misunderstanding, s nějakým ne, nedorozuměním a, nebo k nějaké mystifikaci. Uh, on není schopný tak jak ne, nemá v sobě ža, téměř žádnou nebo žádnou tu intuici a, a empatii. A, tak on není schopný prostě takových těch hlubokých vhledů do té vaší jako duchovní hloubky. A tady tohle on není schopný jako obsáhnout, tohle všechno, co, co ve vás je. On to možná ani nevidí, jo. Jak, jak vy hlu, jste jako fakt hluboce duchovní žena. A teď velekněžka, ona je ochranou kartou. Velekněžka je ochranná karta, je to silná karta. A může naznačovat souzně... takovéto duchovní zpříznění, takovéto souznění těch dvou lidí, těch dvou duší, které teda běží na úplně jiných úrovních, než my schop... jsme schopni jako nějak rozumem popsat. A mezi vámi určitě je prostě nějaké neviditelné pouto, nějaká nevysvětlitelná náklonost, já si tomu vůbec nedivím, ale tím, jak je ta veleknižka pro mě. Pro mě velekněžka symbolizuje... pro mě velekněžka symbolizuje nějakou, jako představíme si to ze středověku, nějakou takovou takovou španělskou, španělskou dejme tomu, královnu, jo, která je fakt jako hluboce věřící, hluboce duchovně založená, ale možná tak trošku puritánka, takže já si nejsem úplně jistá, jakým způsobem probíhá ten, promiňte mi, že o tom mluvím, ale mi to prostě teďka tak napadlo, ale ten váš sexuální život, jo, možná, možná, to není žádná sláva a on možná tady tohle právě potřebuje, pro něj je to podle mě v životě důležité. A velký knižka taky symbolizuje ty trojuhelníky, a ty, ty trojuhelníky, o kterých jste teda psala v tom, v tom e-mailu, já jsem to teda tady neřekla v, jako součást toho, te, toho vašeho dotazu, ale ano, budeme si tady bavit o trojuhelníku, budeme si bavit o tom, a že tady tenhle muž, že ten rytíř mečů, má prostě kromě téhle ženy, kromě tazatelky a ještě další, dejme tomu přítelky, je tam ještě v tom jeho životě další žena, která je pro něj nějakým způsobem důležitá. A... Já bych řekla, že tady v tomhle výkladu, že ji symbolizuje karta císařovna. A teďka podívejte se na to, jak ty karty jako leží. A ten rytíř mečuje mezi vámi, a, a vy jste prostě po, každá po jednom jeho boku. Takže pro něj jste obě dvě, obě dvě jste prostě důležité, jenom z vás jde úplně jiná energie. Úplně jiná energie z vás a jiná energie z té císařovny. Tak, jak jsem říkala, že Vleknička pro mě symbolizuje takovou tu. A španělskou královnu, jo takovou tu možná tak trošku až prudérní. A tak císařovna, to je zase taková jo tak taková prostě bohyně plodnosti, a taková ta žena, která je, je schopná třeba s tím můžem se i nezřízeně opít úplně klidně, a protože ona a nemá, nemá žádné tady tyhle zábrany, ona na sobě nenosí tu krinolínu a není tak jako sešněrovaná. Ona žije tak v souladu s tou přírodou a fakt tam za ní, za ní zrajou ty klasy toho obilí. A On možná k ní právě odjíždí od vás, protože z ní jede úplně, nebo jde úplně jiná energie než z vás. Možná z ní jde něco, co mu na vás jako chybí. A přestože tam mezi vámi je nějaké to zpříznění těch duší, a určitě, aby si na to vsadila, že to tam je, a že tam je i nějaké to karmické pouto, a tak přesto je mu prostě něco, něco chybí. A tím, jak není úplně emocionálně zralý, tím, jak není ještě emocionálně jako dospělý, tak on má potřebu si to něco, co mu teda chybí, nějakou tu prázdnou, dejme tomu, součást těch svých přání něčím zaplácnout. A teď, když se rozhodne, že si to zaplácne tu díru, tak on se nebude ohlížet na levo a napravo a prostě to udělá. A bude mu úplně jedno, jestli tím někomu ublíží. Asi. Asi takhle bych to řekla. Možná si můžu plést klidně klidně mě, mě s tím můžete poslat křípku, ale mě to prostě takhle ty, ty karty říkají, takhle ke mně mluví. A teďka ta císařovna. Císařovna je hodně okou, okouzlující žena, jo, ona to fakt je takový, takový ten symbol toho mateřství, takže pro, mě je to, pro mě je to na, a teď vás asi nepotěším, když to budu říkat, ale já, já si myslím, že, to, že vy to vezmete, že konkrétně ta tazatelka, že to opravdu vezme. Pro mě je to nádherná žena, taková ta jako těch plných tvarů, fakt jako když si představím nějakou slovanskou bohyni, jo, mm, pevné boky, pevná ňadra třeba, tak, takovýhle typ ženy, to je fakt jako žena, na kterou, když se podíváme, tak na první pohled z ní sálá to mateřství, a taková ta jako fakt plodnost. A Ono tady, tady z těchhle žen, které jsou teda ovlivněné, kartou tou císařovna, tak my máme pocit, že čeho se dotknou, to kvete. Jo, že fakt v nich je takovéhle to kouzlo a toho možná přitáhlo uh, k ní. Uh, on si toho možná tady tohohle kouzla uh, chtěl taky trošku sosnout a možná tak trošku intuitivně cítil, že když se s ní spojí, a, tak to pro něj může mít i třeba nějaké materiální výhody, jo? že tam ty plody, které teda, na které ta císařovna sáhne a oni teda jako z nich se stanou, nebo ona sáhne třeba na nějaké ty, ty semínka a z toho se stanou nádherné plody, a, tak on možná cítil intuitivně, že když se s ní spojí, tak ty plody tady můžou být i pro něj. A teď si to naaplikujte na co chcete. A ona právě, ta císařovna, tak jak jsem říkal, že ta velekněžka tím, jak je intuitivně a jak je duchovně založená, tak je někdy jako pro něj nečitelná a on, není, ne, on nemá tu empatii v sobě, tak prostě někdy, někdy to pro něj může být takové matoucí. A tak právě ta císařovna, ona ona je lehce čitelná, ona prostě je tak, ona jedna, jako tak, co na srdci, je to na jazyku. tam, tam se jede takže že všechno, všechno, je prostě jasné, tam není nic nikde skrytého. Ona je taková, jako není tak záhadná, není tak záhadná, jako umí být někdy velekněžka. Takže to si myslím, že ho taky, taky tak trošku na ní, na ní přitáhlo. A to, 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 tušení, že když se spojí s ní, tak ho může čekat ten blahobyt. A taky to, že není tak nečitelná, že není tak prostě záhadná. A ona to je přitažlivá žena. Tady tohle není fakt jako čemu divit, tohle je přitažlivá žena. A ta její přitažlivost tryskala z toho na té přírody. No a když se teda bavíme o trojuhelnicích, tak velekněžka ona symbolizuje teda tu ženu, dejme tomu, která je v pozadí. Já jsem to, to tady i říkala, že velekněžka, že se tak jako drží v pozadí a císařovna, že, a císařovna teda symbolizuje ženu, která je momentálně na výsluní. Takže asi, asi tak. No. Tak a teď tu máme teda já vím, že, vás asi, že jsem vás asi nepotěšila, teďka s z toho nemám dob, do, moc dobré pocity, ale tak, takhle to prostě je. A teď říkám, můžu se úplně klidně plést, ale takhle mi to říkají karty, takhle to prostě vidí ty karty, že ten, ten základ toho vztahu je, je, je prostě takový. A já tady vedle vás mám kartu síla. A já si myslím, že tady tahle karta, že by vám mohla, mohla říkat, že... Uh, že byste si. Vy jste intuitivní žena a vy to možná už víte, ale uh, možná, možná, vám, možná vám to jenom teď budu říkat to, co vy už dávno víte. Uh, podle mě karta síla pro vás má tady tenhle uh, vzkaz. A uh, vy úplně dobrovolně tomu člověku, tomu, tomu muži uh, dáváte svoji sílu ta vaše síla, představte si to jako nějaký balíček prostě síly, který je tady jenom pro vás a vy, vy teďka úplně dobrovolně jste se rozhodla, že část z toho balíčku dáte jemu. A co teda, k čemu dochází potom? Když se rozhodnete teda pro tady tuhle, promiňte mi to, a pro tady tuhle hloupost a vy se tím oslabujete a jeho tím zbytečně posilujete. Proč to děláte? Možná tady tahle karta vám říká, že je na čase dát to všechno do rovnováhy. Dát ten váš vztah, vztah do rovnováhy. Dát tu sílu do rovnováhy. Vy podle mě si máte uvědomit, že vy jste jako rovnocená bytost a že byste opravdu se měla za sebe jako postavit, že byste se měla postavit do té svoji síly. Já neříkám, že má ten jako probudit toho lva v sobě a že, že má prostě ten lev ukousnout hlavu, to ne, ale... dejte to do rovnováhy, přestaňte ho dotovat tou svojí sílou, přestaňte ho dotovat tou svojí energií a on potom, když má přebytek té energie, tak má zbytečně roupy. Přestaňte to dělat. Přestaňte to dělat, protože když, když by třeba neměl přebytek té energie, tak on muž by potom neměl síly prostě olíždět za tou císařovnou. Asi takhle nějak si to myslím. Nevím, prostě tady tohle jsem měla pocit, že by to mělo zaznít. Naučte se to. Možná proto vám přišel tady tenhle člověk do života, abyste, aby vám to jako odzrcadlil. Že je potřeba stanovit si nějaké hranice a opravdu jako nikoho nenechat, aby nakládal s vaší sílou. Ta síla je tady jenom pro vás. To je vaše životní energie. Nedávejte ji druhým lidem. Dobře, takže to byla síla. A pak tady máme teda. Máme tady tři karty, které dole v té řadě. Které naznačují na nějaké konce. Já začnu tou spravedlností. A spravedlnost nám slibuje, že se nám dostane po zásluzech buď odměn, anebo nějakého trestu. Ona hledí, aby každému bylo dáno to, co mu patří. Takže spravedlnost prostě říká, že co si zasel, to sklidíš. A kdo se je třeba vítr, tak ten sklízí, vychřici. A teďka naaplikujte si toho na kohokoliv v tom vašem trojuhelníku, kdo se tam nachází. A já si myslím, že tady tahle situace, kdy teda dojde k nějakému toho, k tomu zásahu teda té spravedlnosti, k nějakému tomu zásahu z hůry, tak ta už je tady téměř za, za dveřmi. A zase tady tahle karta hovoří o rovnováze. Podívejte se na tu ženu, na té kartě. Ona má v ruce tu váhu. A možná by to měl být opravdu vzkaz, mohl být vzkaz pro vás. Dejte to všechno do rovnováhy. Jestli vás něco vyvádí z rovnováhy, zbavte se toho. A já vám teď neříkám, abyste ukončila vztah s tím rytířem mečů, ale ukončete něco, co vás na tom vztahu, a přivádí do rovnováhy. A teď naaplikujte si to, na co chcete. Jestli vás něco přivádí do rovnováhy. Jestli prostě něco vyvažuje tu tu jednu misku těch váh na jednu stranu. A, tak zbavte se toho. Zbavte se toho závaží, které prostě vychluje rovnováhu těch váh. Tohle asi bude vzkaz pro vás. Podle mě, si myslím. Ona tady, tahle dáma, ta spravedlnost, ona se s nikým jako nemaže. A vy možná budete mít všichni tři možnost sledovat prostě zákony karmy. A fakt jako morku kostí zákony karmy v akci. A když vypustíš něco do světa, tak ono se ti to vrátí jako bumerang. Ať už se jedná o dobro, ať už se jedná o to světlo, anebo ať už se jedná o zlo, o nějakou tu, dej, dejme tomu tmu. Hmm. Když se nám objeví ve výkladu karta spravedlnost, tak ono to znamená dvě věci. Buď prostě, a teď podle toho, jak jsme, fakt, jak jsme fakt zaseli, buď se nám dostane nějakého zadosti učinění, a nebo nás čeká spravedlivý soud. A všechno bude záležet na tom našem minulém konání, A na tom našem minulém životě a na tom, jak my jsme se v tom životě teda chovali. Jestli jsme se chovali dobře, jestli jsme se chovali prostě poctivě, a jestli jsme nikomu neublížovali, tak nám nebude ublíženo, tak ta spravedlnost prostě nepřijde. A i asi vždycky, když vidím tady tuhle tu spravedlnost, tak já si představím a hru o trůny a pro mě prostě spravedlnost je Ned Stark. A já vím, že tady je teda na té kartě žena, ale pro mě je prostě Ned Stark s tělesněním té spravedlnosti. Pokud je potřeba prostě nějakému dezertérovi useknout hlavu, tak vezme ten meč a udělá to. A ne, jako nepřemýšlí nad, nad tím, jestli ten dezertér měl teda nějaké důvody k tomu, aby dezertoval, aby utekl tam z té hlídky. A prostě to vezme tak, že jednou je tu tenhle zákon, dezertuješ, bude ti uťatá hlava, tak, já, tak prostě takhle to uděláme. A takhle to vyžaduje zákon, tak prostě budeme, budeme teda následovat ten zákon a uděláme, co je potřeba. A ona někdy spravedlnost nám může říkat, že bychom měli odpustit sami sobě a možná přijmout nějaké tresty. Možná tady fakt, jako já, si, já bych tak trošku řekla, jak se čím více na ty karty dívám, tak tím víc si myslím, že pro vás je karmický nebo osudový nejen ten vztah s tím partnerem vaším, ale možná, možná je osudové i tady tohle, ten trojuhelník, že možná tady to, co se teď děje, bylo už dávno někde prostě domluveno. A vy jste možná na tenhle svět přišli všichni tři s tím, že jste se domluvili, že se setkáte, abyste si navzájem splatili nějaké karmické dluhy. A já si myslím, že už fakt je za dveřmi ten čas, kdy k tomu dojde, kdy dojde k tomu splacení těch dluhů a kdy vy teda budete oproštění o to. Kdy ta vaše duše a, se zbaví tady té zátěže, kdy se zbaví tady toho, dejme tomu karmického dluhu a oddychne si. Uleví se jí. A já vím, že když se díváte na ty karty, tak vám to tak ne, ne, nepřipadá. Já si k tomu ještě ke všemu dostanu. Mám tady to kolo osudu, a proto si myslím, že uh, proto si myslím, že ta situace, kdy teda dojde k tomu splacení toho karmického dluhu, uh, že je opravdu už za dveřmi. Uh, kolo osudu, ono naznačuje nějaký zásah. Zásah osudu, něco prostě, co se stane, aniž bychom to my uh, měli šanci ovlivnit. A teďka může to znamenat, že vy teda máte pocit, že s tím vaším partnerem, že vás svedl osud. To já vůbec nespochybnuju a myslím si právě naopak, že to tak je a on vás osud svedl dohromady úplně všechny tři a skoro bych se na to vsadila. Ale tady tahle karta ona prostě označuje ten kolo osudu, ona označuje nějaký zásah vyšší moci. Prostě stane se něco, co my nebudeme vůbec schopní ovlivnit. Takový ten breakpoint, ten bod, bod zlomu. A teď nejde to, nejde to ani, ani, ani se tomu vyhnout, nejde to ani přečůrat. A jediné, co vy můžete udělat tady v tomhle, když se teda to kolo osudu pohne nějakým směrem, tak představte si, že jste na horské dráze a teď najednou se ocitnete jako na vrcholu a víte, že za sekundu a půl poletíte prostě dolů tím se šupem do hlubin. Tak jediné, co můžete udělat, když, tady to, když se to kolo osudu takhle pohne, jestli se bojíte, pořádně se chytněte těch madel a zavřete oči. Vy nemůžete dělat nic jiného. Vy tu dráhu nemůžete zastavit a nemůžete ani vystoupit. Takže, jestli se bojíte, zavřete oči a, a prostě stejně se tomu nevyhnete. Ten osud stejně to udělá tak jak, tak, jak to bude potřeba. A vy možná budete mít pocit, že ten život nemáte v té chvíli ve svých rukou. Ale směřte se s tím. Já si myslím, že prostě tady tenhle, tady tenhle uh, zásah toho osudu, že. Hmm že to už vy, tohle, co se stane, že to vy jste si dávno domluvili všechno. Jo, že tohle je prostě nějaká lekce, dejme tomu, kterou vy ještě si máte projít a je to nějaká, je to, prostě, půjde tady o splacení nějakého karmického dluhu. A třeba tím, vy jak, jak jste jako intuitivní a duchovně založená žena. Tak třeba, třeba vám teď, když to říkám, tak třeba vám teď může přijít nějaký ten aha moment. A můžete si, může, může vám to všechno dojít. Můžete si jako uvědomit to, to všechno. Co to, co to bude, proč to bude, co tady ještě bude potřeba udělat, co si jako dlužíte, může vám to třeba dojít. Já si myslím, že jo že vy tam tu sílu máte, že vy tam tu sílu ducha máte a že vám třeba tam může přijít nějaký ten aha moment, který bude souviset, s, dejme tomu, s těmi minulými životy. A máme tady tu desítku mečů. Já vím, že ta karta nevypadá optimisticky a ona je to jedna z nejhorších karet tarotů. Já to tady nebudu vůbec pochybňovat. A ona naznačuje vždycky, že něco definitivně končí. A možná vám může i s tou kartou připadat, že horší už to být jako, uh, ne, nemůže, to, ne, ta, ta situace, která teda byla. Ale uh, jako ono už se podle mě, i když se, i když se vám to tak nezdá, tak ono už se to teďka může uh, jenom zlepšovat. Ona desítka mečů naznačuje na nějakou destrukci, na nějakou destrukci ve vztahu, ale ona může naznačovat i a mluvit i o sebe destrukci. Ona tady může mluvit i o někom, a kdo jak kdyby, ať už vědomně nebo nevědomně, ubližuje sám sobě. A možná protože to je tady vedle toho kolo osudu, tak možná ten vesmír už se na to nemohl dívat a tak prostě nějakým způsobem zasáhne. Ona tady, tahle karta, ona mluví i o závislosti. A může to být o závislosti ve vztahu. Může se jednat o nějaký závislý vztah. A může tady taky naznačovat někoho, komu není ani rady, ani pomoci právě protože ta desítka mečů s tím kolem osude, osudu je dohromady, tak já si myslím, že tady tahle destrukce fakt přijde tím posunem toho kola osudu a nebudete to moc ovlivnit, tomu se prostě nebude moc vyhnout, ale možná si myslím, že ten vesmír už se nemohl na to dívat a jak se tady někdo jako sebeničí a rozhodne se prostě ukončit to za něj, protože tady už bylo x, x různých příležitostí, kdy ten člověk s tím mohl přestát a neudělal to. Tak to prostě ukončí za něj, protože dá už se na to takhle nešlo dívat. A možná to mohlo docházet buď k nějakému sebezničujícímu chování, anebo třeba k sebezničujícím myšlenkám. Tady tahle ona taky radí obrátit se na odborníka. A já to vždycky říkám, že ten odborník, která nemusí být jenom psycholog, jestli nemáte důvěru k psychologům a k nějaké moderní medicíně, a k modernímu řešení problémů. A jestli stejně jako já si myslíte, že když do vás někdo bude prostě rvát prášky, tak vás tím nevyléčí a protože potlačí jenom ty symptomy. Zkuste třeba kineziologa nebo zkuste srtéčko. A já neříkám, že to, že to prostě, když navštívíte kineziologa, tak on z vás všechno sejme, ale vy to, už možnou, vy to už určitě sama víte, že oni vás jenom nakopnou, oni vám ukou, ukážou směr. A, a, ta největší práce je samozřejmě potom na vás, ale můžou, vám to trošičku pomoct jako pročistit a nasměrovat vás. A zkuste to. Já si myslím, že teď je, teď je čas, kdy, kdyby vám to mohlo pomoct. A teďka mně se, mně se, moc líbí desítka mečů od Dorim Virtiových andělských tarotových kartách. Já jsem si ji tady vytáhla, já vám ještě vyfotím. Mně se ta karta moc líbí, mně se moc líbí, že ona tam ty mečové karty, ona tam vždycky mývá jednorožce. A takže pro mě někdy ta zátěž těch mečových karet, která někdy teda přichází, která tam někdy je u těch mečových karet, taková ta hádavost a někdy, někdy fakt jako to rozseknutí a destrukce, tak těmi, těmi jednorožci se to podle mě pro mě teda aspoň vizuálně stává takové jako přijatelnější. A mi se moc líbí její desítka vzduchu, ale fakt jako hodně se mi líbí. Ona, já jsem si tu kartu tady vytáhla, já vám ji tady vyfotím, ještě potom k, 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 na tom posledním obrázku. A tady u té karty je napsaná nádherná věc. A přichází konec obtížné situace. Přijměte změnu a očekávejte, že se věci zlepšují. Zotavení ze závislosti. Já se vždycky snažím na tady téhle kartě najít něco pozitivního a pokaždé se mi daří najít jenom to poselství, že teda tím, že něco skončí, tak můžeme očekávat nějaké nové začátky. Já jsem si teďka tu desítku vzduchu od Dorim Virtu zala tak trošku na pomoc, aby vám to ukázala teda taky, aby vám to ukázala i spolu se mnou. A jestli se ptáte na to, že jestli jako skončí ten vztah s tím mužem, hmm, já si nemyslím, že tady s tou desítkou mečů je úplně nutné, aby ten vztah skončil. Že nám ta desítka mečů neříká, že skončí ten vztah. Víte, co si myslím? Já si myslím, že všechno bude záležet na vás. A když vy se rozhodnete teď, že ten vztah skončí, tak skončí. A když se rozhodnete, že tady ten muž pro vás má cenu, že ten život s ním pro vás má cenu, tak to bude pokračovat. Ale musíte pokračovat jinak. Musíte se vy dostat do té síly a musíte mu vy jasně ukázat ty hranice. Odejdeš ode mě, odjedeš na tom svém koni. Dobře, odjeď. Ale u mě už budeš mít dveře zavřené. A nedávat mu tu svoji sílu nedávat mu tu sílu, protože on má potom zbytečně roupy. Máme tady kartu hvězda. <laughs> to je, já jsem moc ráda, já jí mám tady tuhle kartu, mám moc ráda a jsem hodně ráda, že leží vedle desítky mečů. A tady tohle je zase ochranák a vy tu máte dvě ochranné karty, máte tady tu velkou a máte tady kartu hvězda. A tady tahle karta, hvězda, je pod mě nejsilnější a nejlepší a nejkrásnější z těch tří ochranných karet. A já jsem moc ráda, že je vedle desítky mečů. Protože tady tahle karta, ona tak nějak jako ruší negativní vlivy těch okolních karet. A poskytuje nám naději. Naději, a že po těch, dejme tomu, těžkých událostech, kterými vy si ale budete muset projít a oni vás posílí. Já vím, že to říkám vždycky, ale paradoxně ty negativní věci, které se nám v životě dějí, a tak na těch můžeme nejlíp vyrůst. A vy se ještě máte něco naučit v tom životě, nejenom splatit ten karmický duch a ještě se vám má dostat nějaké lekce. Možná, abyste se fakt jako dokázala postavit sama za sebe a postavit se do té svoji síly, protože to ještě úplně nedokážete. Protože možná třeba jak jste intuitivní a duchovně založená, tak pořád ještě berete ohledy na lidi, kteří si to ale třeba kolikrát nezaslouží. Berte ohledy sama na sebe. Začněte se stavět víc na první místo, tak jako ten váš partner, tak jako ten rytíř mečů. Inspirujte se od něj trošku. Já neříkám, jako abyste byli fakt úplně egoistická, egoističtí nebo abyste byla egoistická a sobecká, ale posilte tam víc to, to tu sebe důvěru, posilte tam víc sama sebe. Možná proto, možná proto vám tady tenhle muž přišel do toho života, abyste se to od něj naučila. Všechno, abyste se naučila dávat sama sebe na tu jednu z nejpřednějších, ne nejpřednější příčku v tom že příčku hodnot. A ono to tak jako je i třeba, když, když posloucháte, když jste teda v letadle a posloucháte, co máte dělat, když by náhodou teda došlo k nějaké katastrofě, tak první, komu vy, a když, i když jste tam třeba s dítětem, tak první, komu vy máte nasadit tu plynovou masku, jste vy sama logicky protože potom prostě můžete pomáhat těm ostatním. Zkuste na to myslet, zkuste myslet na to, že prostě první, komu vy při nějakém průšvihu budete nasazovat tu plynovou masku a budete vy, ačkoliv se vám to může zdát třeba jako matce nelogické, ačkoliv se vám to jako matce může zdát jako docela brutální vůči tomu vašemu dítěti, tak v tom je obrovská logika. Když si tu masku nenasadíte jako první a nasadíte ji nasadíte tomu dítěti, tak vy se můžete potom teda udusit, zalknout a umřít. A to vaše dítě tam zůstane bezprizorní a stejně stejně prostě bude v nebezpečí. Když tu masku nasadíte první sama sobě, tak potom můžete pomáhat i těm ostatním, tak to je. Já si, já ještě teda půjdu zpátky k té kartě hvězda, protože ta nám fakt jako dává naději a dává nám víru. A teď ona neslibuje toto to štěstí a to ale fakt jako to ohromné štěstí, které přináší, ona ho neslibuje teď hned. Ona je to tak trošku pomalá karta, ale nebojte se. Jako ty šťastné chvíle, ty toto to štěstí tam na vás někde čeká. Ono to nenastane hned, ještě chviličku si na to počkáte, ale prostě přijde a budete vy budete mít pocit, že pro, že stojíte pod šťastnou hvězdou, že nad vámi ty hvězdy svítí a že tam svítí nejenom ta jedna hvězda, ale že tam prostě svítí miliony souhvězdí všechno celé to nebe je tam pro vás. A karta hvězda ona zase mluví o těch stazích nalož, založených na duchovním nebo na, na duševním souznění. A já bych právě řekla, že vy tady máte velkou šanci teda udělat za něčím a tlustou čáru, spolu s tou desítkou mečů, spolu s tím kolem osudu, spolu s tou spravedlností, spolu s tím, jak najdete tu svoji sílu, udělat tlustou čáru za něčím, co vám nevyhovovalo v tom vašem vztahu a začít nějak jinak od znovu to budovat a mnohem líp a tak, jak vám to bude, tak, že to bude vyhovovat prostě oběma, nejenom jemu, ale i vám ona může přinášet, prostě odložení nějakých masek a zintenzivnění nebo zlepšení toho stávajícího vztahu. Fakt jako vyjasnění nějakých problémů a příslip něčeho nového, něčeho mnohem lepšího. A úplně klidně vám i tady tenhle partner, se kterým to třeba nebylo úplně jednoduché, a tak on možná on tak jako dostane tak trošku za uši tady touhle lekcí. To nebude lekce jenom pro vás. To bude lekce pro vás tři, pro všechny. Tak možná tady touhle lekcí. Tímhle posunem toho kola osudu, tím zabodnutím těch deseti mečů, tam někde do, do, do toho jeho, dejme tomu, entuziasmu a do té jeho energie, tak on možná může vyrůst a úplně klidně se z toho rytíře mečů může stát král. Úplně klidně se z něj konečně může stát dospělý, duchovně dospělý a vyspělý člověk. Já si myslím, že jo, že to nebude lekce jenom pro vás, že to bude lekce i pro něj. A úplně klidně potom můžete dojít toho naplnění těch vašich snů. Já vám neslibuju tu svatbu, jo, já tady nikde nevidím kartu, která by nám slibovala svatbu, ale ono to podle mě není až tak úplně důležité, ten celý papír, tady ve srovnání s tou hvězdou, vy fakt jako můžete dojít nějakého opravdu splnění všech vašich snů. A jestli si teď o něčem sníte, tak ono to třeba, až se to stane, může, za, může být úplně ještě tisíckrát lepší. Mnohem lepší, mnohem lepší než v to, co, v, v to, v co vy teď jako doufáte. Opravdu příznivé, hodně příznivé vyhlídky přináší karta a hvězda. A jak říkám, ale nebude to teď hned. Budete si muset ještě chviličku počkat, ale pak to bude stát za to. Opravdu to bude stát za to. A ještě to máme tady umocněné, to je nádhera. My prostě tady se zakončili jsme ten, dejme tomu, neúplně radostný výklad, výklad, ze kterého já jsem neměla úplně dobrý pocit, tak zakončili jsme ho optimisticky, že A zakončili jsme ho kartou hvězda, zakončili jsme ho nějakým světlem, a teď ještě teda, aby nám ty karty ukázaly, že to myslí opravdu vážně, že to světlo, které vám tam svítí někde na konci tunelu, že to opravdu myslí vážně. tak já jsem si tady z karet skryté moudrosti od Colette Baron Reed vytáhla kartu Královna světla. A zase teda tady máme ženu, která dejme tomu, drží nějaké v obou dvou rukách teda nějaké hvězdy nebo nějaké světlo. A u té karty je napsáno osvětlování, osvícení a oslava. Takže já si myslím, že vám to nemůže přinést do života nic, než prostě nějaké štěstí. Nějaké veliké štěstí, prostě nějaké světlo, nějaké možná o, to světlo na konci tunelu, nebo nějaké osvícení něčeho, nějaké vyjasnění s tím světlem, nějaké vyjasnění těch problémů já vám přečtu, co nám píše, co, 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 teda je v té knize, co nám píše do co nám píše Colette Baron Reed o kartě číslo 15, o kartě Královna světla. A Královna světla je nádherným spojencem a přichází do vašeho života, aby vám zvěstovala úspěch při všech vašich konáních. Osvětluje nejdůležitější kroky na vaší cestě a připomíná vám vaše vynikající vlastnosti. Jste bystří a nápadití a všechny vaše potřeby budou naplněny. Pamatujte, že jste nástrojem boží síly, která svítí skrze vás do tohoto světa. Jste na správné cestě ke svému nejvyššímu dobru. Královna vám také pomáhá poznat, jak utvářet svoji realitu těmi nejzázračnějšími způsoby. Slibuje, že vám ukáže, co dalšího je třeba učinit a chválí vás, protože jste skvělí, radostní a osvícení v přítomnosti. Tvrději jste pracovali, abyste došli až sem. Můžete být pišní na to, že si stojíte za svým přesvědčením, že hluboko ve svém srdci chápete pravou povahu své situace. Odměna za vaši rozhodnost a vůli učit se už na sebe nenechá dlouho čekat. Teď je nejdůležitější vděčnost a přijetí. Jako vyzivatel vás královna světla vyzývá, abyste zářili svým světlem a nepodlehli strachu. Schováváte se ze strachu z odmítnutí. Bojíte se úspěchu právě tak jako nezdaru. Boží světlo ve vašem nitru je silou, která z vás vyzařuje. A právě v něm, nikoli ve svém egu, nacházíte své skutečné vyjádření. Královna světla vás rovněž vyzývá, abyste si uvědomili, jak vás ovlivňuje pozlátko, kouzelná atmosféra a povrchní sny společnosti. Jste fascinováni falešnými silami? Materiální svět je pomíjivý a nic netrvá věčně. Dbejte na to, aby vaše úmysly vycházely z hlouby vás a nestavte je jen na penězích, moci nebo myšlence, že to pro vás udělá někdo z lásky. Místo toho septejte sebe samých, co vy můžete nabídnout, co vy můžete dát. Skutečné bohatství spočívá v míru, harmonii a vědomí smyslu. Mějte na paměti, že pravé světlo není oslnivé ani studené a není ani vyrobené. Je teplé, zářivé a přirozené. Vzdejte se své vazby na vnější cíl. Pokud se má stát vaším, určitě k vám přijde. <laughs> a s tím bych se rozloučila. Já vás nechám, ať si necháte na sebe zarezonovat cokoliv tady z téhle knihy, co tu zaznělo. A jenom se vrátím k té poslední větě. Pokud se ten váš cíl má stát tím vaším cílem, tak vám určitě přijde a přestane už odcházet. <laughs> Popřeju nejenom tazatelce, ale i vám všem ostatním krásný den. Mějte se moc hezky, mějte se rádi. A mějte se opravdu rádi, já vím, že to tady říkám pořád a si to říkat ale nepřestanu. <laughs> tak někdy zase příště. Ahoj.